Všechny produkty, o kterých se v našich podcastech bavíme, najdete na stránkách ventilatory.cz. Široký sortiment domovních i průmyslových ventilátorů, vzduchotechniky a rekuperací. Jednoduše, svět větrání na jednom místě. Ahoj, já jsem Martin Švec z ventilatory.cz a vítám vás u další epizody našeho podcastu ze světa větrání a vzduchotechniky. Opět tady vítám mého kamaráda a kolegu, technika ze společnosti Delab, Jakuba Šístka. Ahoj, Kubo. Děkuji, ahoj. A dneska si budeme povídat opět o potrubí, ale už ne o pevném plastovém jako minule, ale o ohebném potrubí. Takže Kubo, co je vlastně ohebné potrubí, proč ho potřebujeme, čem se liší od toho pevného? Jak už zaznělo, oproti pevnému, tak se dá ohýbat, je flexibilní. Takový ty hlavní výhody jsou asi ty, že se vejde do atypických prostor, tam, kde bychom museli používat hromadu komponentů, jako jsou kolínka, různé odbočky, tak místo tohohle z toho všeho, tak to stačí nahradit nějakým ohebným potrubím. Chci to nějak přiblížit, jak to myslíš? Jaký třeba atypický prostor? Představ si podhled. Jasně. Podhledu, tak můžu mít nějaký trámy, můžu tam už mít jiný třeba vzduchotechnický potrubí, můžu tam mít různý trubky, plyn a tak. Byly překážky teda. Přesně tak a vznikne mi tam taková motanice všeho možného a nemohl bych v přímém směru vést pevný potrubí. Jasně. A když bych tam chtěl dávat, když bych chtěl pracovat s tím pevným potrubím, tak bych si ho musel nařezávat na ty požadované kousky, teď dělat kolínka, dávat tam 90 nebo 45 stupňů, vlastně jiný ani v jiných těch úhlech, tak bych to ani pořádně nesehnal, protože opravdu ty odbočky tak jsou, buď to 45 nebo 90 stupňů a díky těmhle těm komponentům, kolínkům, těm odbočkám a pevnému potrubí, který bych si musel odřezávat na požadované dílky, tak bych tam nějak vytvořil proto tu cestu. Tohle všechno můžu nahradit ohebným potrubím. Stejně jako u pevného máme tady kovový, v tomhle případě teda hliník, a nebo plastovou verzi. A tu cestu, tak vezmu si vlastně požadovanou délku a krásně to promotám, krásně tím projdu vlastně celou tu cestu, kterou potřebuji a spojím bod A s bodem B a mám vyřešeno. Představit, že když se dostanu do nějakého, jak jsi říkal, atypického prostoru, kde úplně se nemůžu dostat, nebo bych tam ani nemohl strčit kus rovné trubky, musel bych se tomu vyhýbat, tak by bylo asi hodně náročný v takovým stísněným prostoru, kam třeba ani pořádně nedošáhnu, dávat kolínka a teď vlastně každý ten spoj izolovat, obmotávat tou páskou, že? Mm-hmm. Asi bych na tom i sdělal hrozně moc materiálu, daleko víc než asi běžně. I Steve, nejenom nejenom teda, že by to bylo pracnější a náročnější, co se týče té práce, toho projektu, to vymyslet a nějak to tam dostat, ale i po té finanční stránce by to bylo náročnější. Samozřejmě bych musel kupovat, přesně jak jsi říkal, hromadu těch věcí. K tomu navíc izolepy bych spotřeboval spoustu, protože každý ten spoj bych musel nějak utěsnit, upevnit. A takhle vlastně opravdu se mi jedná o to, že natáhnu to z bodu A, kde to nějakým způsobem upevním a utěsním, do bodu B, kde to upevním a utěsním a víc neřeším, jenom s tím projít pak tu cestu. A navíc tam teda nevznikají takový úhle, jak jsme si říkali, 90 nebo 45, máme ty kolena nebo ty odbočky a může tam vznikat větší tlaková ztráta, protože to bourá samozřejmě ten vzduch přímo naproti. Zatímco když tam budu táhnout nějaký ohebný potrubí, tak vytvořím krásně plynulou nějakou konstantnější dráhu pro ten vzduch. Teď chtěl právě teď zeptat, protože vím, že obecně lidi, když dojde na nějaký ohebný potrubí, tak si říkají, ale to není takový hezký rovný potrubí, jako když tam dám pevnou plastovou trubku, bude tam právě větší tlaková ztráta, budu potřebovat silnější ventilátor. Ale zase, když teď říká, že v nějakém tom složitějším prostoru bych tam musel kombinovat ty 90-stupňový, 45-stupňový kolínka a různě to navohybávat, tak bych tam vlastně vytvořil jako víc těch záhybů a těch ostřejších úhlů v tom potrubí, kde se ten tlak ztratí asi daleko víc, než tam plynule natáhnu takovýhleho hada a ten vzduch tam vlastně bude aspoň trošku jako přirozenější tou cestou, nebo ta trasa bude taková přirozenější navohybaná. Ale přesně tak, jenom pro představu máme tady třeba takhle T-kus. Jasně. A představ si, že máš takhle ten T-kus a potřebuješ se dostat z téhle strany na tuhle tu stranu. A máš jenom pevný potrubí. Pevný potrubí a možnost 90 stupňů nebo 45 stupňových kolen. To už záleží na tobě. A teď si spočítej, kolik bys toho vlastně potřeboval a co všechno bys musel použít. To by byl přívod potrubí.
spojka nejlépe, nebo pokud by to zapadlo, tak samozřejmě bylo by to koleno. Zase bych musel odříznout kus potrubí pevného, pak zase koleno, zase potrubí, zase koleno, potrubí, koleno a teprve jsem na druhé straně. 4 kolena, 3 spojky. Přesně tak. Asi kolik? 3, 4, hromada spojů, hromada pásky, hromada spojů. A vlastně stejně ti vznikne docela, ne úplně teda ostrý, kdyby jsme šli tím 45 stupňovým, ale furt máš úhel, 4 úhly, 45 stupňový. I kdyby byly 45 stupňový, tak samozřejmě by tam ta ztráta nebyla taková, nebyl, ten vzduch by nebural úplně naproti, ale o to delší vzdálenost bys na to potřeboval, aby to pod těmi 45 stupni tak šlo postupně nahoru a dolů. Pak si ukážeme tu variantu právě třeba tady s tím hliníkovým ohebným potrubím, co tady máme připravený potom pro diváky, ale jakýkoliv jiný, tak ho tady budeš mít pevnou trubku, která ti končí, napojím na to krásně to ohebný potrubí a jenom ho takhle převedu přes to. Ten úhel tam bude si třeba nějakých 25-30 stupňů, bude se postupně zvedat, může na tom ležet, hezky to přejede jenom a jde dál a budou tam krásně postupný ty zdvihy, takže mnohem lepší. No, tak si teda říkám, když je o tolik lepší používat ohebný potrubí pro tyhle situace, že bych vlastně vůbec měl používat pevný potrubí, protože to rovnou celý natáhnu takhle krásným ohebným vzduchovodu. No, on ten ohebný vzduchovod je ideální pro ty kratší vzdálenosti, nebo může nastat taky situace, kdy budu mít, kdy mi povede jedno vzduchotechnické vedení z jedné strany a na druhé straně mi bude vyosený. Bude se trošku odchylovat z té dráhy. Já trefím se těma dvěma koncema přesně na střed té osy. Jasně. A teď potřebuji tenhle ten kousek na sebe napojit. Znova, než tam musel bych to třeba nějak odřezávat, abych to posunul a spát tam nějaký kolena, tak si vezmu ohebný potrubí, napojím to na jednu, jenom si to navohybám tak, jak potřebuju, spojím to s tím druhým a mám tam vytvořenou vlastně takovou alternativu spojky pomocí ohebného potrubí. Stálo mě to málo, zabralo to málo času, jenom dvakrát utěsním, oblepím to páskou a mám zase hotovo. A zase tím, že to je flexibilní, tak je to vlastně asi nejplynulejší spojení bez jakéhokoliv velkého úhlu, rohu nebo něčeho. Přesně tak, překážet. Přesně tak. A proč teda se vyplatí spíš to pevný na ty delší vzdálenosti, tak ten důvod je ta tlaková ztráta, třeba jak jsme si říkali, a je to taky kvůli nečistotám. My tady teda máme zástupce hliníkového ohebného potrubí, tohle to konkrétně je docela pevný a bytelný, ale pevný, aby ohebný je, není tak pevný jako pevný potrubí, ale máme potom třeba ještě verzi hliníkovou a plastovou, ty jsou namotaný na drátěný konstrukci a ten plášť je tvořený právě buď to plastový, buď to je ten plášť plastový, anebo v podstatě z podobného materiálu, jako je hliníková páska, tak je vlastně namotaná kolem toho... kolem folie na tom... Přesně tak. ...ocelovém drátu. Přesně tak. A všichni si umíme představit, co se stane, když natáhnu kus látky mezi něco a teď se mi tam tvoří ty propady, takže můžeme v tom nejenom práh, nečistoty, nějaký bordel, ale minule jsme se bavili o kondenzátu. To jsem se chtěl právě zeptat, co kondenzát? A samozřejmě i ta voda by se v každém tady tom... mezi článku, mezi těma drátkama, tak by se mohla usazovat a úplně bych jí z toho nedostal tu vodu, ten kondenzát tak hezky, jako z toho pevného potrubí. Takže na ty delší vzdálenosti, když mám nějaký přímý směr, tak rozhodně určitě to pevný potrubí, který je zase jednodušší. Koupím 3-metrovou plastovou trubku, strčím ji kam to jde, tam potom na ní napojím další jenom přes spojku a můžu jet dál a netvoří se mi tam nebudu tam mít tlakové ztráty, nebudu se muset bát o to, že tam budou vznikat nečistoty, že se mi to poruší, protože samozřejmě to pevný potrubí plastový tak je bytelnější, zatímco tady, jak jsme si řekli, je to drátěná konstrukce, která má kolem sebe buď to plastový nebo hliníkový plášť, takže tam může hrozit i nějaké porušení, takže určitě na delší vzdálenosti pevný potrubí. Jo, ty jsi toho zmínil hrozně moc, je to zajímavý. Přemýšlím teda teď nad několika věcma. Napadá mě, jak jsi zmínil tu
a celou konstrukci toho jiného druhu ohebního potrubí. Tam asi bude i jiná odolnost, třeba i teplotní, oproti takovýhlemu přece jenom trošku silnějšímu plechu, že tady to je nějaký plech, tam to je nějaká folie, slovonka. Takže asi i použití, že nemůžu úplně rozvádět třeba teplý vzduch od nějakého ohřívače nebo podobně. Určitě chce to vybrat to nejvhodnější, protože když se budeme bavit třeba o tom plastu, který samozřejmě bude ještě náchylnější než ten hliník, ať se bavíme tady o tom, nebo o tom, o té verzi opravdu, jak je ten hliníkový plášť na tom drátěným, na té drátěné konstrukci, tak ale to plastový ohebný potrubí, tak úplně stejně jako plastový pevný potrubí, tak samozřejmě nemá takovou tepelnou odolnost, ale ten plášť je opravdu slabounký, díky tomu vlastně tam zajištěná ta flexibilita, takže jak říkáš, tam opravdu k tomu porušení teplem, k protržení, k při špatné manipulaci, k nějakému poškození, tak může dojít mnohem jednodušeji než u pevného. A pokud ale mám tu možnost a dokážu tam nějak vyspat a hodí se mi to, tak bych opravdu doporučoval pořídit si třeba, když už chci něco, co vydrží větší teplotu, tak tu hliníkovou verzi. Opravdu společnost Dalab vlastně prodává, bavíme se tady o produktech Dalab, takže jak to plastový ohebný, to hliníkový potrubí na tom, na té drátěné konstrukci, tak i tohle z toho hliníkový potrubí, tak značka Dalab nabízí. A krom toho, tak máme tady zástupce tohohle z toho skvělého ohebného potrubí Dalab Aludab. A my vlastně jsme si připravili ještě pro diváky takovou specialitku u nás přímo na skladě. Můžeme se na ní podívat? Ne. A nebo ještě se na ní nepodíváme, protože jsem si chtěl zeptat na pár jiných věcí. A já jsem si říkal, že by bylo docela dobrý se na to už podívat. Ale bychom mohli pokračovat dál. Já jsem si právě myslel, že by si tě třeba zeptal ještě na izolaci, že by si zmínil Alicono, ještě než se budeme věnovat jenom Aludapu. A na kompatibilitu, jestli ohebný potrubí je kompatibilní s pevným. Já si myslím, potrubí. Že jsi mě nechtěl zeptat. Já jsem se tě chtěl zeptat. Jo. Tak můžu? Jo. Tak já se tě zeptám, jo. Dobře, takhle, tak zkus to, tak já jsem nic neřekl. Na sklad se podívat nepůjdeme ještě. Na sklad ještě nepoběžíme, takže tak až za chvilku. Tak jo. A já bych se tě chtěl ještě právě zeptat, jak jsi zmiňoval ten kondenzát. Tak jestli tyhle ty ohebný potrubí jsou kompatibilní s kondenzačníma jímkama. Kompatibilní jsou, ten průměr je opravdu úplně stejný, jako má potrubí, ale tím, jak jsme si už řekli, že tam může docházet k těm propadům mezi těmi drátky, tak je to vlastně úplně o ničem a vůbec nevím, čemu se směješ. Ale chápu, že kondenzát je docela vtipná věc, no ale pro ně, ale nejenom, ale asi jenom pro ty lidi, co ho nemají doma. Jak jsi zmínil ten kondenzát? Tak vlastně kromě kondenzační jímky jsme ještě minule řešili, že další věc, jak se mu vyhnout, tak je izolace. Předpokládám, že když budu mít takové potrubí... Už vím, kam tě míříš. Přesně. Ano, máme. A můžu na takový ohebný potrubí použít i tu izolaci, co jsme si ukazovali minule? Polystyrenovou EPS-ko? Ne. Není to dobrý. Ohebný potrubí tak je výhodný v tom, že je ohebný. Když na to nasadím, jako jo, nečekaná věc, já vím, či jeden by to nečekal, ale fakt je to tak. A když na to nasadím to, tu izolaci EPS, tak ta je dělána na to pevný potrubí, ta by nám zajistila ten pevný tvar. A to my úplně nechceme, kupujeme si ohebný potrubí proto, abychom ho opravdu dokázali někam vyspat, aby tam byla ta flexibilita. Ale značka Dalab, nečekaně, tak má v nabídce i potrubí s přímo už jako prodává hotový potrubí ohebný s izolací. A to je vlastně, jak jsme si říkali, že jsou teda ty pláště na tom drátěném základu, na té drátěné konstrukci, tak takhle hliníkový ohebný potrubí, tak je právě zabalený do izolační vrstvy a ta flexibilita, ta ohebnost tam není potom samozřejmě úplně taková, ale pořád se bavíme o ohebném potrubí s izolací. Je trošku silnější, už ho si neohnu tak jednoduše. Přesně tak, ten rádius už tam nebude takovej na kratší vzdálenosti. Ale není to polystyrenová. Takže to není polystyrenová izolace, tam je asi nějaká vatová výplň. Vatová, pěnová. Výplň a dobře, jasně. Takže ten oheb tam pořád zůstává. Přesně tak, v delší vzdálenosti, ale pořád tam je, pořád se bavíme o ohebném potrubí.
a navíc teda o izolaci. Takže proč ne? Ale teda v rámci vzduchovodu, jak jsi zmínil tady ty kolena, to napojování, že to je jednodušší, že není problém víceméně jakýkoliv ohebný potrubí v pohodě napojit na jakýkoliv pevný potrubí? Nebo jsou tam třeba nějaký pravidla, co se musí dodržovat? Jo, když mám třeba rozvod v plastovým pevným, musím k tomu pořídit plastový ohebný. Když mám spirokovový pevný, musím k tomu použít kový ohebný. Nebo... Není tam taková podmínka určitě není. Není to nutností. Tak nějak to většinou vyplyne, že když už začínám s něčím kovovým, tak v tom kovu budu pokračovat dál, ale podmínkou to určitě není. Určitě bych nepřikázal, ale třeba z kovu na plast. Pokud budu počítat s tím, že tam budou větší teploty a proto mám začátek kovovej, mám například spiro a pak bych tam potřeboval udělat nějakou odbočku a chtěl bych tam využít ohebný potrubí, tak tam určitě nepoužiju to plastový ohebný potrubí, protože by tam právě mohlo kvůli těm vyšším teplotám dojít poškození. Spíš vzít úvahu, kde to chci použít, na co to chci použít, jaký vzduch tím rozvádět. Přesně tak, na co, proč, za jakým účelem a podle toho se rozhodnout a vybudovat ten projekt. Teď jsme si řekli o ohebný potrubí obecně, no a než se pustíme tady do tohohle z toho pěkného kousku hliníkového potrubí, tak jsme si připravili pro naše diváky takový malý speciální exkurs na sklad společnosti Delap. A tam si ukážeme, jak se takovýhle potrubí vyrábí. Protože to si neřekl, a to je zajímavá věc, tohle potrubí si společnost Delap vyrábí přímo sama na svém vlastním stroji. A ty se vůbec o tom nechceš bavit. Já se o tom chci bavit. Chtěl jsem je to tajemství, neřekl jsem něco, co je tajemství. Ne, je to určitě zajímavý, jak pro nás, tak i pro diváky. A není to tajemství, já už jsem to chtěl říct předtím. Jo, promiň, tak teď to můžeš říct, tak to řekni. Tak super, takže tohle potrubí, ano. Bavili jsme se o spoustě ohebných potrubí, ano. Ale tohle konkrétní, tak si společnost Delap dokonce vyrábí sama. A to u sebe na skladě, na vlastním skladě, na vlastním stroji, vlastní ohebný potrubí. To je skvělý. To je škoda, že jsem se tam nemohl jít podívat. A vlastně i ty se tam můžeš jít podívat. A vy taky. Podívat. Tak my všichni se tam teď můžeme jít podívat. Na sklad společnosti Delap, pro ty, co se nás pustili právě teď, tak ještě jednou. Tam si ukážeme, jak se vyrábí tohle z toho hliníkový ohebný potrubí. Vlastní ohebný potrubí. Chceš to říct ještě jednou? Vítám tě u nás na centrálním skladě společnosti Delap. Právě procházíme kolem regálů s ohebným hliníkovým potrubím. Ale k čemu je takový potrubí dobrý? Díky své flexibilitě tak je vhodný do atypických prostor, kde chceš propojit vzduchotechnický vedení, který je lehce vyhosený třeba. Vyrábíme se ho tady sami, jestli chceš, můžeš si ho zkusit. No, moc rád, super. Super, jdem na to. Tak jo. Takže máme tady hliníkovou pásku, která je přes tyhle ty zámečky upevněná do toho samotného stroje. Pak už stačí jenom otočit kolečkem, nastavíš rychlost, stroj rozběhne, udělá zbytek práce a zastavíš se to tamhle laserovým senzorem, který zpomalí ty otáčky a zastaví to na ty požadovaný vzduce. Skvělý. Takže můžu otočit? Můžeš otočit. Tak já otáčím. Tak, teď jsme si teda vyrobili samotný do potrubí, máme ho říznutý a je ve středně dlouhém stavu. Co to znamená? Původní, nebo dílka toho potrubí jako takového je 6 metrů. Předtím, než se posílá zákazníku, tak se ještě vysaje, to si ukážeme hned za chvíli. Ale tohle není 6 metrů. Tohle to není 6 metrů, tenhle ten výrobní proces tak je, nebo po tomhle tom výrobním procesu, tak je ve středně stlačeném stavu. Naznač si prosím teď 3 metry, ať víme pak, kde to zkrátit na požadovanou rychlost. 3 metry. Tak. Super. Teď to strčíme úplně nakonec a vysajeme to do prodejního stavu. Tak, vzadu jsme to přirazili k desce a až zapneš vysavač, přidáš to, přiložíš to k tomu a krásně se to stáhne na tu prodejní dílku, což je třetinová dílka, než kterou vlastně zákazník pak může doma roztáhnout. Aby jsme nám museli prodávat na té nový trubky. Přesně tak. Dobře. Takže stačí jenom zapnout a můžeš vysát.
Tak, teď to máš vysátý, je to pěkně kompaktní, je to původně 6 metrů, ale my to potřebujeme na 3, tak si to pošli se a pošli to říct znovu. Super. Tak, máme to tady připravený, máme naznačený 3 metry, tady máš nůž a říznou to jako předtím. Tak a máme krásnou 3 metrovku. Super, a v tomhle tom stavu už to může jít zaskladnit a zákazníkovi. Paráda. Tak a teď si ukážeme, jak se s tím pracuje. A k čemu všemu to můžeme použít. Jo, ale to už si ukážeme ve studiu. Takže takhle jednoduše se tohle potrubí vyrábí. První otázka, jak mi to šlo? Já myslím, že si toho vyrobil docela dost. Je pravda, že úplně nebylo vidět na tom krátkém sestříhaném záběru, že jsme v finále vyrobili asi 24 metrů potrubí. Přesně tak a myslím si, že úspěšně. Ale všechno se dá použít. Přesně tak, všechno je to použitelný a náhodou ti to šlo dobře. Velí, tak já zase rád kdykoliv přijdu třeba pomoct, kdyby bylo potřeba. Určitě. No flíček už umím otočit. Řezání jsem si taky naučil. Víš, že nemačkat červený. Vysávat umím. Vysávat, ženatej, to tě pochválí doma. Mám zkušenosti. Jo, já taky, a ženatej nejsem. Taky jo, vysáváš. Mm-hmm. No ale trubky na skladě, to se nepočítá. Aha. Hele, takže máme to vyrobený, máme to v té zasílací, té prodejní dílce. Mm-hmm. Tak a teď, tohle se mi přijde domů a co s tím mám udělat? Můžu to už takhle rovnou použít? Můžu. Můžu. Můžu klidně. Tam záleží na tom, kam to potřebuji dávat, pro jaký účely to potřebuji, těch způsobů. Jasně, cenovku, kdybychom to chtěli zase dát někomu jako dárek. Jo, přesně tak, přesně tak. Kdy vidět, že už máš zkušenosti. Jo, víš, sice jsem ještě tu mřížku nedostal, ale... Jo, já zase už nezapínám ty cenovky, takže... těch způsobů, jak to použít, je hned několik. Hmm. Přijde mi to takhle domů. A pokud je tohle, nebo dejme tomu, že může to něco takhle jenom prodloužit, pokud je tohle ta vzdálenost, kterou potřebuji, stačí to nasunout na jednu, na druhou stranu, utěsním. Ale už takhle, počkej, ale tak se, to jsem si mohl koupit, pevný potrubí, že jo, tady v té dílce už se to dá se to už vohnout. Aha, už takhle a se teda jako lehce můžu použít jako nějakou flexi spojku. Přesně tak. Skvělý. Mohl jsem si to pořídit třeba kvůli tomu, protože jsem si nebyl jistý, tou dílkou a přeci když bych si koupil pevný potrubí, někde bych ho uříct a teď bych zjistil, že potřebuji ještě kousek, nebo že to potřebuji ještě zkrátit, tak takhle vím, že mám tuhle tu dílku a jak jde vidět, tak jde to ještě o něco víc stlačit do toho úplného stlačeního stavu, kdy už prostě to žebrování přes sebe nejde, nebo naopak o něco roztáhnout. A pokud potřebuji nějaký úhel, tak to v podstatě hned z toho stavu můžu, to můžeš dostat. Jednoduše. A mám vlastně kolínko 90 stupňů. Přesně tak, jakýkoliv stupňem s mnohem splynulejším. Takže si můžu dělat takhle krásně jednoduše 90, můžu si udělat i víc? Určitě, můžu to vlastně o těch 180 stupňů ohnout zase zpátky. Jasně, takže takhle opatrně si to navohejbám. Trošku si to od to, jasný. To by mě to pustilo. Super. Dobře, ale pořád, tohle je jaká dílka té trubky maximálně? Tohle je metr. Metr, takže takovýhle kousek mi přijde a já to můžu roztáhnout na metr. Mm-hmm. Můžu to roztáhnout jako harmoniku, nebo je na to nějaký speciální postup? Je lepší, když se to do toho úplného stavu, do toho plného, do té plné dílky roztahuje ve dvou, je to kvůli porušení a koukám, že ty už máš nastudováno, víš, jak to chytit. Je skvělý roztahovat to teda ve dvou lidech, chytit to za tu hranu a když oba dva budou tahat sobě a proti směru hodinových ručiček. Přesně tak, tak to můžeme zkusit. Můžeme? Tak kdo si schodí první mikrofon? Doufám, že to přitáhneš k sobě. Hele, paráda, takže tady to už je metr. Přesně tak. No a teď to bude pořád dobře ohejbat. Přesně, klidně můžu. Aha, ještě líp, jasně. Paráda. A takhle se s tím teda už teď můžu hrát, přizpůsobit to jakýmukoliv spoji.
po místu, který chci spojit. Přesně, ohybáš se teď vlastně jenom v tom jednom bodě, ale můžeš z toho klidně udělat i, jo, přesně, takhle nějaký esíčko, není problém. To hrozně lehký, to se mi strašně líbí už při té výrobě, jak se to vlastně lisuje z toho pásku, tak to přece vypadá trošku mohutně, ten pás toho hliníku. Potom, když se to roztáhne, tak je to obrovský potrubí, prostě udržíš, no, to udržíš. Fakt to má pár gramů snad. Lehký a přitom oproti těm potrubím, co jsme se bavili na tom, na té drátěné konstrukci, tak je mnohem pevnější. Hele, to jako na to, že to je vlastně slabý play, tak úplně, já jsem se bál právě, že třeba potom při instalaci si museli lidi dávat pozor, aby se jim to třeba nějak nepromáčklo, nezdeformovalo, ale je to pořád jenom hliníkový plát. Nezmáčkneš to jen tak, že by se to, jo, že bys třeba neopatrnou manipulací si to zničil. To je jako pohoda úplně. To je fakt pěkný. Vlastně jak jsi teď zmínil ten ocelový drát, hele, a dá se to i takhle. Jo, on to vlastně zpátky v tom skoro původním stavu. Není to úplně jako na, že se musím trefit na poprvý. Že to prostě jednou roztáhnu a už mám smůlu, už to nemůžu dát třeba na kratší vzdálenost. Můžu si s tím pohrát, není problém to nějakým způsobem nasimulovat přesně tak, jak já potřebuju. Skvělý. Ne, napadlo mě vlastně, jak jsi říkal, že to druhý ohelný potrubí je ten drát potažený tou folií, tak má ty provesy. Tak takový potrubí se strašně asi blbě třeba instaluje ke stropu. Víš, že by se jako zavěsilo někam vejš. Jako hodně držáků. Nebo ho nějakým způsobem přilepit, je určitě lepší, když ho někam potom pokládáš, nebo je to v nějakých prostorech, kde nebude, kde ho nepotřebuješ mít úplně nějak napevno, takže počítat s tím, že tam někde ty provisy budou nejenom právě mezi těmi dráty, ale samotného toho celého potrubí. Tohle tak je vlastně pevný, tak jak to napnu, tak to zůstane. Drží krásně tvář. Tak. Teď tohle, když bych dal takhle někam do stropu, tak mi to pořád drží ten stejný tvar. Teď si myslím, že ta trubka úplně zmizela ze záběru. To nevadí vůbec. Můžu klidně zahodit. No já jsem ukazoval, jak je v podhledu. V podhledu ji taky nevidíš. To je pravda. Takže... A to je super. Tak. Jako, já právě myslím, vůbec že... o ní nevíš. Ale to je vůbec jako výhoda podhledu. Je o ní nevíš. No, že ty trubky nejsou vidět. Jasný. Jo, to je paráda, takže... Se přeorientujeme. Těch KGček, že? Jo, pravda. A u vranžovou trubku nechceš mít u stropu. Jo, takže jsme měli taky takhle ukázat. Jo. Že a takhle jí dáte pryč. No to ještě někde možná bude ležet. Ale super, takže fakt to krásně drží. Můžu to teda asi i vést po nějaký podlaze, po podhledu, můžu to přidělat k něčemu. Určitě je to mnohem, přesně jak jsi říkal, oproti tam těm na té drátěné konstrukci, tak tady bych se nebál klidně dát nějakou objímku vlastně, upevnit to někde, protože ta samozřejmě má přesně ten tvar toho oblouku, takže... No, takže mám takhle krásnou trubku a teď, jak se to instaluje? Jak se to přidělá k těm komponentům? Tak, my jsme si tady připravili vlastně teda T-kus, se kterým jsme si už jednou ukazovali, pak tady máme samotný... ohebný potrubí hliníkový Dellab Aludab. Máme tady MC pásku na stahovací páska, pásek. Jasně. Pak tady máme hliníkovou lepící pásku. Proč hliníkovou? Proč ne tu plastovou? To jsme používali minule. Jak už jsme si říkali před chvílí ohledně toho napojení na plastový a kovový kusy, tak je to v podstatě o tom stejným. Počítám tam s tím, že když už teda mám vybraný kovový komponenty, tak tam ten vzduch může být teplejší. Ta hliníková tak je, má lepší izolační vlastnosti. Pak si ukážeme, ona se dá i krásně opravdu namačkat a přesně zatěsnit všechny ty spáry, co tam vznikají. Ale rozhodně teda tou největší výhodou je ta tepelná odolnost, kterou má oproti té plastové. Takže když počítám s tím, že tam bude vyšší teplota, ale chci to mít utěsněný, ono v podstatě je dobrý používat ještě separátně k něčemu dalšímu, doplnit tím vlastně tu pevnou stránku, tak to zaizolovat. Ukážeme si potom, že první dáme tu MC pásku, aby nám to drželo to potrubí s tím komponentem nebo s tím ventilátorem a potom to ještě celý oblepíme tou páskou lepící pro tu lepší izolaci, pro to utěsnění. Na to. Super. Chci to ještě roztáhnout, třeba to potrubí trošku. Můžeme to zatím nechat takhle. Mm-hmm.
Takže vyzkoušíme tady to. Jo, máme tady teda ještě tu. Tohle je vůbec zajímavý ventilátor, to je turbína. Mhm. A proč jsi vybral zrovna tenhle ventilátor pro ukázku? Je výkonný, kovový a tam v podstatě tohle z toho hliníkový potrubí, tak by právě i ten velký výkon dokázalo ustát oproti té drátěné konstrukci. Tam bych se možná trošičku bál, že se to celý rozhází. Tady opravdu ta pevnost bude a je to ventilátor, který může být taky někde ke konci nějakého vzduchotechnického vedení nebo právě někde v podhledech, někde vejš, kde bude právě ideální ho právě nějakým způsobem napojit, protože tam může docházet právě k tomu vychýlení a nemusí tam dojít k přesnému tomu napojení podle té osy. Silnější tak zvládne všechny ty odbočky a to delší vedení, delší vzdálenost. Případně jasně, který vezmeme. Přesně tak. Mm-hmm. Tak pojďme to, já ti tady vrátím. Pásek. Super. Nasadíme si ten pásek na to potrubí. Jo. No, přece možná bude lepší, když to trošku natáhneme. Je to jenom, jo. Super. Jo, vůbec se to nemuchla, to vypadá stejně, jako. Trubí nasadíme na přírubu. Držím trošku. Mhm. Tak. Na tu MC pásku, na tu stahovací stačí obyčejný křížový šroubovák. Akorát ve správném směru teda. Tak, super. Myslím, že to máme přitažený. Nemáme. Málo. Já jsem chtěl zrovna říct málo ještě. Ještě přitlač. Krásně vidět, jak se ten hliník pod tím deformuje a vlastně uzavírá ten spoj. Mm-hmm. Je pravda, že to teda potom trošku díl trvá, než se to všechno utáhne na všech stranách, ale... Tak. No to už drží festovně. No teď už. Teď už to opravdu drží. Jasný, super. A jak jsme si říkali, v tomhle tom, teď to máme teda upevněný, máme spojený ty dva komponenty. Bude lepší, když to ještě teda oblepíme tou lepící páskou. Ta těsnost není úplně taková všude, jasný. Přesně tak. Jak jsme to i zmáčkli, to bude lepší, když to, když to teda ještě oblepíme. Jasně. Můžu poprosit o nůž? Dal bych ti, ale nemám. Tak, paráda, já si ho můžu vyčarovat, v pohodě. Ještě, že nespadl z toho podhledu na nás. Jo, tak to je přesně proto, že už tam máme to potrubí, který nám to krásně utěsnilo a všechny ty... Budou. Přesně tak, jak je ohebný, tak se tam jo. Krásně všude zkroutilo a... Takže vlastně to i takový bezpečnostní prvek. Rozhodně, rozhodně. Ten podhled nebo to potrubí? To potrubí. Jo, já myslel ten podhled. Jo. Ale jo, taky. Tak... Jo, takže to má takovýhle papírek ze spoda. Jo, je to namotaný na tý, ta páska je namotaná vlastně do kluba a jedna strana, aby to opravdu bylo potom jenom hliníkový. Tak vyšlo nám to akorát. Můžeme ještě, tak jak jsem přesně říkal, můžeme ji takhle umačkat, opravdu to utěsnit pořádně. Tak. Perfektní. Hmm. Jasně. A ono je dost, taky samo o sobě dost flexibilní na to, aby se přizpůsobila tomu povrchu a vlastně perfektně přilnula na všechny ty hrany i na ty drážky. Přesně, není vůbec problém to obmotat víckrát. Jo, takže krásně těsný. Hmm. My si to teda teď tady ukazujeme vlastně s kovovým ventilátorem, s hliníkovou páskou, ale to samý platí i pro instalaci na třeba plastový potrubní ventilátor, na plastový potrubí. Hmm, přesně. Můžu tak, taky přesně použít tak. Hliníkovou pásku, když bych to chtěl spojovat s něčím plastovým. Určitě můžu, ona opravdu drží pevně. Hmm. Tam teda, co se týče té
No, co se týče potom ještě té plastové pásky, tak ona je trošku roztažnější, trošku pružnější, takže to i víc stáhne, má zase o něco jiný vlastnosti, ale samozřejmě můžu použít tu i tu, nejsou tam úplně daný meze. Myslíš, že třeba někdy potřeba dát pásku i na tu přírubu a potom teprve na to dát tu trubku? No, to je, utěsním to tím. Tam teda úplně nevím, jestli by tahle hliníkovka, která, jak jde vidět, tak je takováhle hodně podajná, tak jestli by splnila ten účel toho utěsnění. A je hodně tenká. Dobře. Přesně tak, přesně tak. Tam bych teda právě spíš používal třeba tu plastovou, ale pokud máme hliníkový potrubí, protože tam chceme mít vyšší teploty, tak úplně ten plast by tam zase nebyl nejlepší, proto je lepší utěsnit takhle zvenku a nespoléhat jenom na to, že tam máme třeba tu pásku, ten stahovací pásek, ale ještě to utěsnit jednou takhle zvenku, utáhnout to pořádně, oblepit a tu těsnost zajistit na vícekrát. Hele, a celou dobu tady ta trubka tady takhle krásně trčí, ani se nehne, je pevná. Když si mi představit, kdybychom tady měli nějakou jinou flexibilní trubku, třeba právě s tou drátěnou konstrukcí. Nebo i co mám zkušenosti s jinýma odpadníma nebo drenážníma trubkama, co se různě vinou, tak ty by tady takhle se kejvaly ze strany na stranu a tohle je prostě paráda. A vlastně i jakýkoliv úhel já stejně nastavím, tak vlastně takovou tu tvarovou paměť má úžasnou. A můžeme si vlastně ukázat, kdybychom to měli někde takhle. Jasně, pravdu to, ale schválně tak, víš co. A je takhle podržím. Teď ukáž, jak byste na to. Tady pohnem. To jde jak po másle. Tak. Teď bychom to mohli znova, máme tady už tady jenom teď pásku, ale oblepit to a máme utěsněno. Stačila by ta páska? Musím pokaždý použít ten stahovací pásek, nebo někdy stačí jenom takhle? Nemusím, stačila by ta páska, když bych věděl, že to nebude nikam utíkat, že se mi to nevytrhne, tak stačí vlastně tu pásku, používáme kvůli té těsnosti, kvůli tomu zaizolování, ale asi bych radši investoval do toho upevnit to více rozpůsoby, takže to přichytit tou stahovací páskou, pak to oblepit, ať vím, že to opravdu bude plnit ten účel a že to bude pevný, že to bude zaizolovaný, nebude mi nikde utíkat vzduch, než abych pak řešil nějaký problémy. Záleží i na dílce toho vzduchovodu, na tlaku v tom potrubí. Přesně tak, na rychlosti proudění vzduchu, který tam je. Paráda. No, dobře. My jsme se to tady dneska ukazovali v těch kovových komponentech, ale jak už jsi několikrát říkal, je to teda kompatibilní s těma plastovýma. To znamená, že i tohle to všechno je součástí toho systému, který vyrábí DELAB, ten vzduchotechnický systém. Takže i kdybych vlastně teď už měl třeba nějaký stávající řešení v plastu, není problém k tomu dokoupit třeba takovouhle trubku a napojit to na sebe. Přesně tak, přesně tak. Všechno to je kompatibilní, sedí to jedno do druhého. Takže ta stavebnice je pořád zachovaná. No a kdybych teda vlastně potom chtěl nějak demontovat, nebo se mi to nepovedlo třeba, tak v pohodě tu trubku si zase můžu takhle opatrně zbalit. Není to na jedno použití. Přesně, v podstatě teď jsme ji tady měli do úhle 180 stupňů a jasný. Teď to můžeme dát zase někam, kde ji chceme využít jenom jako zkrácený potrubí. Kompatibilita to asi dost vysvětluje, ale stejně se radši zeptám, můžu do toho třeba namontovat nějakou zpětnou klapku nebo nějaký jiný takovýhle ventil? Můžu, na ten konec vlastně může jít úplně cokoliv. Samozřejmě ta manipulace s tím potom bude asi trošičku náročnější, ale nebo zrovna s tímhle s tím ohebným potrubím asi ne, tady s tím DELAB Aludab, ale co jsme si říkali, teda zase ta drátěná konstrukce, tak to asi nebude úplně ta práce s tím nejjednodušší, ale jasně, zase, když jste zmínil, všechno je to stavebnice, všechno to do sebe pasuje, není problém. Takže akorát to čištění by mohl být problém, ale proto se v tom nemá vést delší vzdálenost, jinak zpětný klapky, komponenty, spojky. Asi teda bys taky doporučil mít to vždycky natažený od pevného bodu k pevnému bodu. Jo, určitě, jak jsem předtím říkal, ten bod A a bod B, tak by měly být ty pevné body, mezi který budu natahovat opravdu na tu nezbytně dlouhou vzdálenost to ohebný potrubí. Neprovádět s tím po baráku nějaký fígle a tahat všude ohebný potrubí, to určitě ne. Ale zase držák k tomu teda úplně, pokud to není nějaký už delší úsek, tak držák vlastně proto nepotřebuju.
to krásně drží ten tvar, takže to nemusí tohle to určitě ne. Kotvit něčemu. Skvělý, perfektní. Děkuji ti moc za všechny informace, za ukázku i za návštěvu skladu, tam jsem si to fakt moc užil a bylo zajímavý sledovat, jak se vlastně takovýhle zajímavý produkt tak jednoduše vyrábí z takového základního pásku. A já doufám, že se ještě k ohebným potrubím někdy v budoucnu vrátíme, protože společnost Dalab ještě vyrábí takový speciální systém Dalab Flexitech, kde se taky využívají ohebný potrubí. Stavnice. Ale to je vlastně něco zase úplně jiného, není to úplně tak kompatibilní, je to prostě na jiný a odnož trošku. Jiný řešení pro jiný situace. Takže na to bych se tak ještě někdy chtěl příště podívat s tebou. Já ti moc děkuju, Kubo, že jsi zase přišel, že jsi nám takhle všechno hezky ukázal. A jestli k tomu už nic nemáš? Já si myslím, že to podstatné bylo řečeno. Ukázali jsme si to, vyzkoušel jsi, jak se to vyrábí, jak se s tím pracuje, takže... Je to jednoduchý. Je to zase jednoduchý, vždycky mě překvapí, jak snadno se s tím vlastně dělá, že jako není vůbec čeho se bát, to zvládne každý. Tak nemusí být kutil a umí si jednoduše natáhnout trubku a správným způsobem. Takže to je fakt skvělý. Jo, paráda. Mě to moc pomohlo. Jsem rád, že jsem se dozvěděl nové věci a doufám, že se to líbilo a pomohlo to i vám. Takže pokud byste řešili jakýkoliv problém, který by vyžadoval třeba aplikaci tady toho ohebného potrubí, klidně zrovna tady toho konkrétního hliníkového, tak nám určitě dejte vědět. Klidně napište do komentářů pod tohle video nebo se nám ozvěte na stránkách ventilatory.cz a my vám rádi poradíme. A nejen to, i vám rádi doporučíme, který komponenty přesně můžete u nás zakoupit, abyste měli co nejlepší řešení té vaší konkrétní situace. No a pokud se vám tohle video líbilo, tak nám dejte like, odebírejte nás a pokud byste měli nějaký nápad na další téma, který vás taky trápí, tak nám to taky určitě napište a my se spolu na to podíváme a bychom vám tomu řekli něco, co vám snad pomůže. Točíme další video. Natočíme další video. Skvělý, tak jo. Děkuju mockrát, že se na nás díváte a mějte se fajn. Čau. Ahoj.